Dámy a pánové, vážení přítomní milí hosté, dovolte mě srdečně vás přivítat zde v sále Kulturního domu města Bílovec a popřát nám všem příjemný jarní podvečer. V sobotu 14. dubna pořádal pěvecký sbor Bílovec slavnostní koncert u příležitosti 20. výročí založení sboru. Koncert se uskutečnil v rámci jarního písňového festivalu zaměřeného na oslavu české písně. Na koncertě vystupoval pěvecký sbor Bílovec, pěvecké sbory Koťata a Allegro ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka, pěvecký sbor základní školy na Komenského ulici a pěvecký sbor gymnázia Mikuláše Koperníka.
Na závěr koncertu ukončil svou aktivní činnost u sboru jeho dlouholetý dirigent Karel Kostera a pomyslné dirigentské žezlo předal Jiřímu Šikulovi. Pan Kostera nadále zůstává čestným dirigentem pěveckého sboru Bílovec. My se s panem dirigentem neloučíme, to je asi špatná formulace. My jenom z něho dneska děláme čestného dirigenta našeho pěveckého sboru.